Smilíže si mi přinesl kytku, ale nepůjdu. A navíc profesor umí tančit mnohem líp než ty a promiň, dovede mi přitom taky víc rozparádit. Jo, tak to je paráda. Takže ten študovaný ubožák je nejen citlivější a zábavnější než já, navíc umí také tančit líp než já. Jedině on je ten správný odvazák. Ježíš, tak si z toho nic nedělej. Ještě bych chyběla, aby hrál na kytaru v rockový kapele. Ty ho znáš? Koho? No přece profesora. Ty jsi mě nechal sledovat. Sledovat? O čem to mluvíš?